Českým sportovním prostředím otřásá jedna aféra za druhou. Ve vazbě skončil dlouholetý neotřesitelný boss tenisového svazu Ivo Kaderka. Sokolové se těžko vzpamatovávají ze zjištění, že rozpočet jejich organizace o desítky milionů zkrátila podvodnice na postu asistentky starostky. A nejnověji Mladá fronta dnes přinesla zprávu o obžalobě prezidenta Lyžařského svazu Davida Trávnička v úplatkářské kauze. Co se to v českém sportu děje? Selhávají jednotlivci nebo systém? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Hostem interview je dnes sportovní novinář Ruděk Mádl ze serveru Seznam zprávy. Dobrý den. Hezký dobrý den, já už na seznam zprávách nepracuju a externě spolupracujeme i nadále. Tak, tak děkuji za, upřes... Děkuju za upřesnění hned na úvod a omlouvám se. Pohodě. Ty tři kauzy, které jsem zmínil v úvodu, jsou si v něčem podobné nebo jde po každé o něco jiného? Myslím si, že jsou rozličné. Je to vlastně ta, v Sokolu tam to byla defraudace. Ten příběh pana, pana Trávnička, ten si myslím, že tam jde o úplně jako jiné v záležitosti, se vlastně ani ližeřského liže, zvazu netýká, to byla ještě kauza z doby jeho působení v agentuře Sport Invest ve Vazběna. Na check Invest. A ta třetí věc je, připomeňte mi to... No tenis. Tenis. A, no tak tam to byla taky defraudace, ano. Tak ale podobné příběhy už jsme tady měli i v minulosti. Třeba na fotbalové asociaci pan o, tamní místopředseda Roman Berber také obžalován ze spronevěry, byl jeho nových částek. O, nedávno vlastně padl po mnoha letech působení ve vedení hokejové, hokejové, hokejového svazu pan o, Tomáš Král. Tam se tak prováděl audit, ze kterého tak jako prosakovali také informace o velmi nehospodárném působení tohoto, tohoto vedení pana Krále, takže ono těch příběhů je celá spousta. Po každé něco jiného, ale ten společný jmenovatel tam přece vidíme, jsou to peníze pro sport a nějaké podivné nakládání s nimi. Tak na té, na té sportovní organizaci se ocitnou peníze, a někdo se jich chopí. No, já si myslím, že základní problém je v tom, že ty sportovní organizace jsou obvykle působí na bázi spolků. A v, tě, v rámci těch spolků vlastně není kapacita na to, aby někdo toho předsedu nebo ty managementy, které s těmi penězi nakládají, tak aby je náležitě a dostatečně kontroloval. Prostě to, jsou, to, je, to je celkem asi. Odborná činnost, které se musí věnovat někdo, kdo je k tomu kvalifikován. Určitě by se v rámci toho spolku nějaký kontrolor nebo účetní našel, a, ale pokud to má dělat zadarmo v rámci, v rámci volného času, tak je, to, tak je to prostě asi problém. Ono třeba, já, já se asi nejlíp orientuju na fotbalové asociaci, hmm. jaké jsou tam poměry, no tak tam z volných představitelů je vlastně placen předseda a jsou samozřejmě placeni zaměstnanci, ale obrovské množství lidí ve fotbalové asociaci, což je prostě organizace na bázi prostě, já nevím, asi 300 tisíc lidí, tak drtivá většina všech činovníků té asociace dělají tu práci zdarma, jako volnočasovou a, a v podstatě už to přestává být únosné nějakým způsobem. prostě přestávají fungovat nejenom tyhle kontrolní a mnohé další mechanismy. Takže to, to, už je zase jako výrazně samozřejmě širší problém, ale spíš popisuju to, že v rámci těch sportovních spolků je prostě malý prostor pro to, aby někdo ty šéfy s dlouhými prsty kontroloval. Chybí tam kontrola a tím pádem roste tedy pokušení něco s těmi penězi udělat. Tak asi, když někdo vidí, No, tam je až jako usměvné, že třeba, to už je zase taky starší příběh, někdy z roku 2016, na volejbalovém svazu se v podstatě náhodou přišlo na to, že v kase chybí, uh, tuším, 20 milionů a nechyběli tam nikomu celou řadu měsíců. A pak se přišlo na to, že jeden, jeden z lidí, co tam měli tu ekonomiku na starosti, tak byl prostě gambler a, a splatil z toho automaty. Ale tam se prostě ztratí třetina rozpočtu. A nikdo si to nevšimne. Pád Ivo Kaderky z postu prezidenta Českého tenicového svazu může mít podle médií dalekosáhlé důsledky. A my přitom teď, když se jako novináři snažíme získat nějaké výpovědi z toho tenisového prostředí, tak skoro nemáme šanci. Ani teď, ani v téhle situaci. Ti lidé zevnitř prakticky nechtějí mluvit. Proč ne? No, protože a, pan, pan Kaderka byl jeden z takové té pliády, takových těch, jak to říct, a, furiantů nebo takových těch. A velmi razantních bosů, kteří stáli v čele tady jednotlivých sportovních organizací. Já bych řekl, že to byl takový podobný typ člověka jako pan Aleš Hušák, který řídil Sasku v minulosti, nebo pan Roman Berber, bývalý příslušník státní bezpečnosti, který v podstatě opanoval, opanoval fotbalový svaz. Jo, tak, takový, ti alfasamci, co si tam jako vybudovali vlastně svoje pevnosti, a vlastně si to zprivatizovali ty, ty působili tam ve vedení těch uh, svazů prostě víc než 10 let. A, jakákoliv... a vedle toho, ještě, vlastně, že Květa kradli, tak vlastně umlčovali opozici velice, velice, jako systematicky. Vlastně tam budovali autokratické režimy. No a ty spolky si to takhle nechali líbit, to vlastně z toho vysvobodili až orgány v trestním řízení. No a proč si to nechali líbit? To ten strach z toho velkého šéfa je tak mocný, že i když ten šéf už je ve vazbě, tak stále ještě se nedajde skoro nikdo, kdy, kdo by byl ochoten o něm mluvit. No, tak a, jedna věc je, řekněme, tenhle popis chování nebo vlastně té autoritativnosti. A druhá věc je, že tam probíhala nějaká trestná činnost. Teď je otázka, kolik lidí o tom jako mohlo mít jako kvalitní informaci. A myslím si, že i ti, kteří to jako. Museli tušit spoustu těchto věcí, protože tak, jak jsou popisovány teď v těch policejních dokumentech, co vydávám v médiích, ty vazby, prostě které vybudoval pan Kaderka s panem Fledlem, prostě ty řetězce fiktivních faktur. Myslím si, že to jako nemohlo být tajemstvím dvou, tří lidí, a jako, že to při nejmenším tušit muselo jako větší množství osob. Ale zaprvé se teda pan Kaderka jako zjevně systematicky obklopoval lidmi, kteří mu byli lojální. A za druhé, tak ono, když se jako něco ztratí vám, když vám, osobně něco ukradne z vašeho osobního majetku, tak vás to jako naštve a budete bojovat a půjdete No, to jako kradou nějakému spolku, už jste jako sice členem, no tak ale budete si pálit prsty, když se to ještě může otočit třeba proti vám, nemáte úplně jasný důkazy. Jo, no, pokud, o to. pokud to budu no. brát principiálně, tak ano, tak se ozvu. A no, mě, tak. Mě, mě zajímá to ticho i na straně těch samotných sportovců, reprezentanti, známé osobnosti velice často. Jak to, že teď třeba neslyšíme od samotných tenistů nějaké vyjádření k tomu, jak funguje jejich svaz? To se musí, to, jako nerad bych mluvil nějakým způsobem za ně, ale, ale určitě tam funguje i ten, ten aspekt a to spíš teda u, u těch ostatních činovníků, než u těch uh, reprezentantů, ten aspekt, že uh, ta ostuda, která je spojená s tou aférou, uh, tak, ma, bu, tak jako tak bude mít samozřejmě na ten sport, na ten, svaz jakoby minimálně v první fázi, nějaký reputační negativní důsledek, ale v další fázi se to může jenom jako pročistit a vytvořit tam třeba něco jako života ale myslím si, že teď mají asi pocit, že čím více v tom jako by se v tom něhněli a, a, prezentovali ten problém před veřejností, tak tím by to jako bylo možná pro ně a pro, to, pro, ty, co tam na tom svozu zbyli, komplikovanější. Tak radši, radši o tom mlčí, nehledě na to, že tam třeba každý na každého něco mohl vědět. Takže se ti lidé takhle jako by drželi v šachu a to je to obyčejně bývá důvod toho, proč se o, o takových problémech mlčí. Hostem dnešního intervju je sportovní novinář Luděk Mádl. Posloucháte Interview Plus, Rozhovor s lidmi, kteří mají co říct. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, aplikaci Můj rozhlas, podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. Jak jste říkal, vy sledujete hlavně fotbal, když došlo k takovým věcem, které ohrožovaly reputaci, možná celého fotbalu českého jako takového ti samotní sportovci, zase se na ně zeptám, fotbalisti, oni vůbec necítí potřebu nějak se k tomu postavit, nějak očistit pověst svého sportu. Tohle je další, další důležitá záležitost. Ti samotní sportovci, ať už na té úrovni třeba reprezentace, nebo, nebo i prostě fotbalisti, co kopou někde okresní přebor na řízeň, tak častokrát vlastně asi jak jako neuvědomují, že ten svaz, ta asociace, že patří jim. Neuvědomují to, si oni to ten, tak neberou, že to si ten spolkový systém vůbec a, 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 prostě řeknou, to oni tam jako rozhodli. Jo? Vůbec jako nemají ponětí o tom, že jejich klub je součástí prostě nějaký struktury regionální, která někam posílá na nějakou valnou hromadu nějakého zástupce a ten tam někoho volí. Tohle v tom, speciálně v tom fotbale to absolutně unikalo vlastně tahle struktura nebo tenhle, tenhle řád nastavený těm, těm samotným fotbalistům, těm statisícovkám lidí, kteří jsou v tom angažovaní, to jim prostě utíkalo desítky let v podstatě. Tak a až po tom Berbrově pádu, kdy byl místo předseda Berber zatčen, vlastně se objevil ve vazbě, tak krátce na to vlastně byly vyvolány regionální volby a tam se tam odvedlo jako velkou práci takzvaná fevolce, takové hnutí, které právě těm lidem na těch okresech a krajích, které vlastně tvoří tuhle tu volební základnu, tak jim tam jako vysvětlovali, že jestli se vám to nelíbilo, jak to bylo doteďka, tak musíte kandidovat proti těm lidem, kteří tam doteďka seděli. Musíte jim to sebrat a musíte to začít dělat podle svýho. Jo? Pořád, aby si to ty lidi vlastně uvědomili, že vlastně ten strejda, který tam jako, který tam někde se dává na tribuně v té šedé bundě, tak to je ten pán, co jezdil předtím x let, do té Prahy zdvíhat ruku, že pan Berber je tím místo asociace a všechno mu tam schvaloval. A ti aktivní sportovci, ti, kteří se chystají na nějaký turnaj nebo na nějaký zápas, tak ti to teda striktně oddělují, že oni dělají prostě něco úplně jiného, co vlastně nesouvisí s tím světem těch funkcionářů? No, já se, se, jako úplně nedivím, že se do toho nechtějí nějak se v tom jako namáčet těžko zase oh když vezmu takového kapitána reprezentace, třeba Tomáše Součka, tak on zas, aby se jako vyjadřoval k tomu, že pan Berber někde vybíral z nějakého bankomatu nebo z nějak, jeho přátelé sepisovali nějaké fiktivní faktury, Ono o tom asi jako logicky toho mnoho neví a když k tomu něco řekne, tak použije nějakou, nějakou obecnou formulaci. Zas bych ocenil, že třeba v těch berbrovských aférách, že se k tomu vyjadřovali řekněme, někteří bývalí reprezentanti, aspoň jako Vladimír Šmicer, Ladislav Jízek, ale taky to byla spíš jako úzká, úzká skupinka. Rozhodně to nebyla žádná pološná záležitost. Státky k tomu tenisu. V mnoha výpovědích aktérů se teď opakuje teze, že tenis je úspěšný sport. Podle předsedy Českého olympijského výboru Jiřího Kejvala dokonce nejúspěšnější český sport. Berou to ti lidé jako jakousi omluvu, protože přimhouříme oči nad tím, co se děje s penězi tak on to prostě panu Kaderka používal jako velice pádný argument po celou, po celou řadu let, když se kdekoliv objevila nějaká jako zmínka, že by jako něco mohlo být jako jinak, nebo že moc jako nějaká, nějaký náznak kritiky, tak Kaderka spustil, ale tak se podívejte, jaký máme úspěchy, vyhráváme Davis Cupy v poháry federace, kolik máme tenistek ve stovce. a tak ono se mu to těžko protiargumentovalo. Samozřejmě ten podíl na, tom, na těch úspěších českého tenisu má jako celá řada subjektů, samozřejmě včetně toho svazu, ale drtivou, drtivou palbu, nebo jak to říct, zátěž toho drží hlavně rodiče těch mladých tenistů v takovém tom juniorském dorosteneckém věku, kdy platí prostě miliony korun ročně za to, aby, aby, aby ti mladí jako mohli jezdit po těch turnajích, měli ty trenéry a tak dále. Jen v několika případech to, v několika procentech případů to vyjde a je to teda obrovská obrovská oběť, kterou vlastně ty, ty rodiny tomu obětuje, může to přinést úspěch a nemusí a, a tam je, tam je podle mě 90% toho, té zásluhy na těch úspěších, maximálně 10% na tom svazu. No a ten odkaz na to, podívejte se, jaké máme úspěchy. Je tohle něco v mentalitě sportovců, že důležitý je ten výsledek, důležité je to vítězství a podružné to, jak se k němu dojde? tak je to, hlavně to takhle vnímá veřejnost, fanoušci a vlastně i ti tenista, Jako pro ně je opravdu důležitější, jestli vyhraje Wimbledon, než jestli pan Kaderka prostě někam posílá nějaký peníze. To je pro, pro, ty hráče na těch kurtech, ti se tímhle úplně jako nezabývají, nebo není to jako pro ně meritum činnosti. To by vlastně měli teda, tím by se měli zabývat nějaký jako další činovníci té asociace, zástupci klubů, které, tu, které ten tenisový svaz tvoří a tam je taky zvláštní prostě, že zjevně pan Kaderka vytvořil systém, že, že ty peníze přeposílával připosílával sobě, panu Fleglovi a vlastně většinu, většinu, těch ostatních klubů nechával prostě jako živořit. Vlastně takhle se vytvářel i ten mocenský systém, že na, na bázi tomu, toho, že nebyl nikdy schopen ochoten popsat klíč, podle kterého ty různé prostř prostředky z těch různých veřej, veřejných zdrojů rozděluje. To bylo prostě podle jeho uvážení. No ale i na straně těch, kteří tedy byli v nemilosti a ty peníze nedostávali, stejně jsme... mlčeli. Stejně tak. mlčeli, no. Protože měli pocit, že když něco řeknou, tak, tak si nepomůžou. Že, že ten kaderka je prostě... Museli by ho svrhnout a asi, asi, cítili, že prostě to nelze, tak si jako vyhodnotili, že je lepší být sticha. Tež jako být jako nějaký Jan Hus upálený u mučinnického jsem přehnal, ale no to, ne, to byla hranice, no, už močím. Hostem intervju je dnes sportovní novinář Luděk Mádl. Jak se v kontextu všech těch kauz ve sportovním prostředí jeví ta z české obce Sokolské? Z pro několika desítek milionů dlouho si toho nikdo nevšimnul. No. To je velice jako podivuhodný příběh. A v jeho hlavní postavou měla být prostě nějaká odbornice na práci s financemi, kterou tam, která byla pod přímým jako dohledem nebo v nějaké té struktuře starostky Sokola paní Moučkové. A co mám o tom informace, tak tahle paní X která si tam vlastně ve chvíli, kdy to celé prasklo, tak si, tak si v Tyršově domě, pokud to vím správně, jak si tam vzala život. Tak, tak tahle paní X byla už v minulosti potrestaná za takovouhle uh, trestnou činnost spojenou prostě s manipulacemi uh, kolem peněz vysokých částek pro nevěr, falšování dokladů a byla, byla pravomocně odsouzená za to. A pokud jim tak paní Moučková o tomhle věděla, před ostatními osobami z vedení Sokola to tajila. A tak si z toho můžeme případně domyšlet nějaké teorie, ale já je formovat nebudu. Poškozuje to celou tu myšlenku sokolovskou a pověst Sokola jako takového, protože ono přece jen tohle se zdá být trochu jiné v tom, že Sokol to nejsou ty grenslemy, to není ta reprezentace, to není to prostředí, které známe prostě z televize, veliké úspěchy, medaile, spousta peněz, Sokol, jako by byl něco jiného. Je, ale taky tam prostě ležely ty peníze v kase a prostě si na ně někdo šáhnul. Tak podobně jako pan Kaderka, jako pan Berber a tak dále, takže ten princip jako zůstává stejný, ale opravdu tady je až jako do nebe ten uh, otazník uh, nad vztahem prostě paní Moučkové a téhle, téhle paní X, jestli, a, jestli, jestli to, a, stejně policie zmínila, že a, tu věc šetří dál s tím, že je, je možné, že bude rozšířen jaksi okruh osob, které by mohly být jako trestně a, postižitelné. Financování českého sportu měla zpřehlednit Národní sportovní agentura, která vznikla za vlády Andreje Babiše. Jejím prvním šéfem byl bývalý hokejový brankář Milan Hnilička. Máme to všichni vlastně v živé paměti, ještě ono to vůbec není tak dávno. Splnila podle vás Národní sportovní agentura svůj účel? Tak, já si myslím, že ve srovnání s tím, co bylo předtím, kdy vlastně sport byl ze strany státu administrován z odboru sportovního na na ministerstvu školství, mládeže a výchovy, tak ve srovnání s tímhle stavem předchozím je to krok dopředu. A nicméně v, v těch porodních bolestí je tam prostě v obrovské množství. Řekněme, mám pocit, že se to postupně jako zlepšuje, že tam jako by nacházejí nějaké, nějaký způsob, jak s těmi věcmi nakládat, ale jako k nějakému, k nějakému optimu to má rozhodně stále ještě velmi daleko. No asi bychom to mohli ilustrovat zase na té tenisové kauze, tam agentura požaduje vrácení dotací, ale nabízí se otázka, proč to chce takhle zpětně a neskontrolovala, kam ty dotace tečou předtím, než je vyplatila. Tak já si myslím, že to lze až jakoby každopádně až následně dotaci pošlu a pak, pak tam můžu poslat kontrolory, aby zjistili, aby zjistili, jestli ta, ten, ta, sportovní organizace nakládá s těmi prostředky tak, jak je předepsáno, tak bych to asi viděl já, ale to je, to je relativní detail. Každopádně si myslím, že představa, že... Myslíte, že nikdo neměl tušení na Národní sportovní agentuře, že tenisový svaz a Ivo Kaderka rozděluje ty dotace nějakým zvláštním způsobem? Tak já, já to řeknu na rovinu, já se domnívám, že, že mám k tomu jako indicie, že policii předala tuhle agentu, agendu buď, buď přímo Národní sportovní agentura a nebo, nebo lidé, kteří měli nějakou konsekvenci na její vedení, zosobněné panem, panem Filipem Noiserem. Tam si myslím, že tam právě nějaký ten kontrolní proces probíhal hmm. a že jeho výsledky jsou součástí tady toho, tady toho policijního vyšetřování. Tak říkáte, je to krok správným směrem, ale je tam ještě pořád ještě mnoho problémů, které jsou ty největší, co se týká Národní sportovní agentury. No, to teď vyzní jako paradoxně. A největší problém národní sportovní agentury je jej, její malý budget prostě do, stát dává do českého sportu strašně málo peněz, když to srovnáme v přepočtu na, na, na počet obyvatel se zeměmi dalšími v Evropské unii, tak prostě patříme pořád na chvost a je teda pozoruhodné, že i těch málo peněz zjevně, i z těch málo, mála peněz, co do toho sportu jdou, tak jsou zjevně funkcionáři schopni velká, velké procento toho rozkrást nebo ztratit. No právě, jak by šlo obhájit nějaký větší rozpočet na sport přes Národní sportovní agenturu, když veřejnost slyší o takovýchhle kauzách? No... Je to všechno nějakým způsobem relativní, ono to samozřejmě vypadá, že v, teď v českém sportu prostě vy, vypuklo nějaké peklo, a já se domnívám, že ono tam to peklo bylo třeba dlouhou řadu let. A, a spíš bych jako ocenil, že se, že, že se to teď jako všechno provalilo, že to tam jako nezůstalo pod tou krustou ještě dalších 20 roků. O tom, že co dělá prostě za jak se řekne slušně, nehezké věci ve fotbale pan, pan Berber a jeho svita, tak o tom se prostě věděl 25 let a Psal se o já jsem o tom psal kníčku, prostě spousta člov, a, a, najednou jako jsem psal, aby z čistého nebe, jako přišli, přišli detek, detektivové NCOZ i pro něj. Předtím tam byly pro pana Peltu, no tak na fotbalovou asociaci se chodí jako poměrně dost často se služebním odznakem a, a začalo se chodit i na ty další sportovní organizace. No nějakým způsobem asi tam bude i souvislost s tím. Jednak si myslím, že se ti detektivové dostali do té problematiky, a protože oni nějakým způsobem se ty principy asi opakují a navíc třeba při tom vyšetřování někdo něco zmíní a vytvoří tím předpoklad pro nějakou další kauzu, která se řeší v fózovkách u souseda. Kdybyste byl politik, který by měl před veřejností nějak obhajovat, proč dávat peníze a možná ještě větší peníze na sport, tak byste to odůvodnil tím, že teď už máme lepší kontrolu? bychom je museli nejdřív jako vybudovat. Ale, tak, takže no, ne. Tak jo, Zatím je, tam není systematická kontrola. Ale je teď prostě příležitost se o těch věcech bavit. Už jenom to, že tady spolu sedíme a vlastně nad tím, jak dumáme tak si myslím, že by měly být v téhle zemi i lidé, kteří, kteří jsou za to v fotovkách placení. To, vlastně by to mělo být meritum jejich činnosti, třeba i politici, tak ať vymyslí nějaký lepší systém. Prostě tady, tady, nějakým způsobem přetrvávalo takové, takový nějaký pseudosocialismus. A to bylo dáno prostě i tím, že sport byl dlouho financován z výnosů saskové společnosti Saska. Tam byl vlastně podobný případ, to byla firma, která garanti, každý rok generovala, teď nevím, miliardu nebo kolik, jako, jako zlatá slepice. No a patřila těm sportovním organizacím a svazům a ty vlastně před, svěřili, předali veškerou vládu na tou firmou manažerovi obchod, generálnímu řediteli Hušákovi a on si je vodil na provázku. Ty sportovní svazy nebyly schopny si ten svůj majetek ohlídat, Tenhle pán jim přes, přes hlavu pustil se do prostě o šíleného projektu Saskareny. Na druhou stranu je samozřejmě fajn, máme, ale je to nejdražší sportovní hala na světě, která dokázala položit loterijní kolos, což se tady jen tak někomu nepovede. No a, a, sportovní svazy a organizace o tenhle ten každoroční příjem vš, uh, přišli a zač, museli si začít vlastně br brát, dotaci od státu. No. Pokud by se zkrátili dotace na sport, třeba s tím udůvodněním, že se nedá ohlídat, jestli je někdo nerozkrade, mělo by to zásadní dopad? Ne, to, to, to už se nic zkrátit nedá. Ne? No, tak jako nesmíme vidět jenom, že nějaký reprezentace, tam se prostě z těch svazů podporují i základní články, jako. Ten, vymyslím si vás juda, no tak prostě tam jde i o děti na žíněnce, prostě někde v Litomyšli a já to prostě nemůžeme tam vidět jenom ty olympiády a, a hon na medaile, ale tam jsou prostě i ten výkonnostní sport a to, to, jsou prostě tisíce lidí jakoby bezejmených. A je to srozumitelně stanoveno, Kolik těch peněz má jít na ten vrcholový sport a kolik na ten amatérský? Ano, ty, ty dotační tituly takzvaně jsou takhle přesně rozděleny. Tohle jde na uh, talentovanou mládež, tohle na reprezentace, tohle na provoz sekretariátu a ta, to si myslím, že je přesně popsáno a i to by se mělo kontrolovat, zda se, zda se jako na těch svazech trefují do těch správných kapitol. Takže ale peníze dál už podle vás krátit nejde, už teď to je na hraně. Uh, no je to prostě tam to málo a jako... A hlavně si myslím, že to jako filozoficky nějak prostě mi nedává smysl, že vás vlastně jako potrestáme za to, že jste se... Jo, a to si myslím, že jako já bych takhle neuvažoval. Sportovní novinář Luděk Mádl byl hostem dnešního interview. Děkuji za rozhovor. Velmi velice ctí. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.